Ahoj pánové, tohle to je studio Ondrášovka Cupu, já vás tady vítám a poprosím vás, abyste se představili a řekli, za jaký klub tady kopete. Dobrý den, já jsem Marek Křiklava a reprezentuju tým první HFK Olomouc. Dobrý den, já jsem Adam Šuba a reprezentuju první HFK Olomouc. Bezvadný, víte všechno o soutěži, nemusím vám už nic vysvětlovat, můžu jenom odpočítat, rovnou jdeme na to po hlavě, 3, 2, 1... Jemně sundat, jemně. Stáhnout. Ty jako voz. Rozbalit, přečíst a odpovědět. Z jaké země je útočník Zlatan Ibrahimovič? Švédsko. Super, rychle dál. Který útočník Sparty a zároveň nejlepší střelec v historii České ligy právě teď končí svou kariéru? Tomáš Rosický. David Lafata. Super, stop. Tak a teď dostanete doplňující otázky, ale to už je mimo soutěž. Z jakého klubu přestoupil David Lafata do Sparty? Nevím. Z Jablonce. A ta první otázka byla na Zlatana. Dáte dohromady aspoň dva kluby, za které hrál ve své kariéře Zlatan Ibrahimovič? Manchester City a Paříž. Paris Saint-Germain. Za Manchester City nikdy nehrál. Manchester United. Správně, dobrý kuci, ahoj.